tady několik vzorků kožešinek, které se používají na zimní obuv. Já bych vám ukázal rozdíl mezi nimi. Tady máme klasickou syntetickou kožešinku, která je textil. Tady máme vytkávané merino, které je taky na textilu. Když se podíváte, je tam tenká vrstva textilu a chlup z ovečky, který je do toho vetkaný. Tady máme prakticky to stejné, jenom je to s membránou, takže alespoň ta voděpropustnost, teplné vlastnosti jsou o něco lepší. U nás k výrobě používáme kůži z pravého beránka, což je vlastně celá kožešina, tak jak je učiněná beránka. Už na první pohled vidíte, že je mnohem hustší a jemnější než syntetické materiály. A předností tady toho kvalitního materiálu je velmi dobrá termoregulační schopnost. Schopnost přizpůsobit se a nastavit se na optimální teplotu těla. Současně dokáže odpařovat jakoukoliv přebytečnou vlhkost do ovzduší, takže vaše nohy zůstanou v teple. Tady z téhle super kožešinky pro vás vyrábíme ručně tady tyhle krásné zimní boty, ve kterých vám rozhodně teplo chybět nebude. Děkuju za pozornost a boty si můžete objednat u nás v e-shopu. Přeji hezký den.